Absoluta. Tentokrát to není Kenia. Poprvý nová země. Nové zážitky, budou nová dobrodružství. Už teď je to něco jiného, nového. A co vejška, Davide? Jaká je tu vejška? Hlavní vejšku rozdíl. Máme 2750 metrů nad mořem. 2750 metrů, takže o 350 metrů vejš. Ano. Teď se tady budeme pohybovat kolem těch 2,8. Uvidíme, co nám to dá a teď se ten porozlídnou po okolí a teď jdem hledat kolu, protože já jsem tady zatím ještě neviděl nikde kolu a jestli tu nebude kola, tak to bude špatný. No a vědně se tady musíte zorientovat, jo. Co říkali? První jídlo? První jídlo dne, měli bychom si dát tradiční národní jídlo Injára. Jsme zvědaví, co nám přinese, protože nám paní vůbec nerozumí. Tady jak nemluví anglicky, tak... Chutnáme jinou kuchyni. To je guláš. Jakže se to jmenuje? Injára. Když se to jí jako takhle, že se to jako... No, láme máče. Já nevím, jestli se nám to mají v ruce. No, já si taky budou mít. Tak jdem na to. Tak prej se to takhle. Trne. Se to nějak. Palí to? Zatím ne. Ale ta plaska je hodně dobrá. No, už to začíná pálit. Kurva, tyve. No. Pálí to. A není to tak hrozný. První jídlo máme za sebou. Jsme full a já jenom doufám, že se z toho třeba nepokakáme nebo něco. No, budou to asi střelby možná, protože to jídlo tady v Etiopii hodně koření nebo dávají ho hodně pikantní. A... No uvidíme. Uvidíme zítra třeba nebo tak. Ale bylo to dobrý, bylo to zajímavá chuť. Oproti té Kenii je to úplná změna. Něco jiného, no. Tak už jsme tady třetí den a do té doby jsme tady jen tak lehce kusali a dneska se jdeme s Jirkou trošku už proběhnout. Čekají nás 200 jako rovinky, 5x celkem ve 3 sériích, normálně 15x. Příště, next time. You speak English? No speak English? Speaking German. It's all? Tak, trénink je za náma, no a... 3, 2, 1. Go. I don't know. Dobře, se z toho vědnou. Nevím, něco tady mají, vedle, co to je. Je to dobrý? So, this and this, put there, yeah? Okay. Byl jsem tady etiopský pivo točený, v Keni bylo jenom teplý, zdyplý ledničky a už jsem ho chutnal fakt dobrý. Jako nečekal bych to, že bude tak dobrý. Budu mít, no nesmím na ní chodit. Oh. Už je to nese. Oh. Hola. Zase něco jiného. Placka, to zase něco jiného, ty vole. Dobrý to maso? Je lepší než v Keni. To. Není tak tvrdý.
Tak je to pár dní, co jsme přijeli, takže už nějak můžeme zhodnotit to naše ubytování. Máme ho trošku nadstandardní oproti keňským podmínkám. Je to hodně nadstandardní. Čo se to až stydíme. Ale zase k tomu tréninku to je asi lepší, protože se dá líp regenerovat. Člověk se může umýt, tady teče voda, teče dokonce teplá. Splachovací záchod, sedací záchod. Tady nejsou žádný jámy. Máme krásný výhled, jak vidíte. Střecha našeho ubytování. Je to komfortní, no, je to. Ale zase v uvozovkách, jo, jako přece jenom. Jako občas. oproti tomu ubytování v Keni, je to taky dražší teda. Je to samozřejmě trošku dražší, ale jináč jakoby tady samozřejmě v okolí je hodně podobná chudoba, neli větší. Problém je hlavně s komunikací, to je největší, tady anglicky nemluví, takže si s ním moc nepokecáme. To se posledu, vole kamaráde. Čurlo, co to je? Tak tohle je národní jídlo Etiopanů. Je to injára, taká placka, k tomu je tady nějaký vejce, tohle bude asi nějaká zelenina, tohle vůbec netuším. Mě nám tady nedokážou říct, co to přesně je, ale každopádně je to dobrý. Jde na to? Ne. Pojď, go. Pojď, hop, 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 hop. On je litr. Vraj můj frdlík. Nalej si toto? Yes, a new start. On je litr. Litr. Maročan je úplně kaput. Ale ty kde jde, já bych tam. Kam jdeš? Ty jsi sežral víc cukroví než já, Davide. Pravda. To je bída, no. Jo, ale to. Není to tak špatný. Je hodně práce. Musíme s tím něco udělat. Musíme zapracovat, no. Na to sice nevypadá možná, ale všechno, co jsou napráty, nasáklý svaly. Tak dneska nás čekají kopce. Už jsme tady 10. den. Jsou to 3 série 6x200. Yes. Je to ta kopečka. Karlos nám ho tady našel, objevil tenhle ten krásný kopec, to pěkně poměkým, tak uvidíme, jak nám to půjde. To znát jako kocil. Je prudký. Ta vejška ještě. Tak po vykusání jdeme do místního ovocního baru. Máte objednáno? Hej. For me mix. Mix juice. Yes, papaya, mango, banana. En avocado, yes? It's ready. Tady to máme, kluci. Nejlepší potréninkový nápoj. Juice je sice fajn, ale nejlepší potréninku je stejná kolíčka. Vyčurdo. Jo. Pojďte.
jako v Keni nafukovací matatu. Vede. Dostaneme se tam dneska vůbec? Já nevím. Tady je to trošku jinak. Mi přijde, tady je přetlak. Tady lidí je moc, aut je málo. Těšíš se do muzea, Carlos? Jo? Jak malej? Okay. Co tam chceš vidět? Tak to mám. Jakou? Lucy. Lucy. Davide, uvidíme tam nějakou Lucy. Lucy. Co jsem měl teď k obědu? A možná... Lucy shake to bylo. Ty už jsi si prošel celý muzeum? Projdu ještě, ale tak. mě to trvá tak dlouho, jak jim. Ty kecáš, ty děláš Instagramy totiž. To dělám taky, ale odpočívám od toho. A děláš hlavně Instagramy? No ne, ale já jsem rád, že ležím hlavně. Protože po té 30 je člověk unavený. Tak, právě jsem viděl Lucy. Už z ní moc nezbylo. Jinak to muzeum je takový maličký, strohý, je tam tma. Ale tak, muzeum, kde dáte za vstup 7 korun, řekni mi, jak se ti líbilo. Tak já moc na tohle historii moc nejsem, ale Lucy jsem viděl a byla překrásná, to si to slyšelo. Ale jinak já jako prostě na tu historii nic, takže já jsem se jen tak jako prošel, vyrelaxoval jsem, když jsem to natočil, jak jsem instagramoval. Co, Karle, jsi spokojený? Konečně pořádná baba. Jo? Říznul vizí. Na kousky byla ze mě. Po návštěvě muzea byl čas nakoupit nějaký suvenýry. Pak si můžete nechat vyleštit boty. Koupit si banány. A nebo zase banány. Poležet si po jídle u kruháče. Nebo u popelnice. No to malý. 10 000 jeden malý. Ilegálně si vyměnit peníze. To je nelegální tady. Je to nelegální. To je černý trh. No a tady máme... Nakoupit český cereálie. Českou stopu v Etiopii. To mě zajímalo, jak si to borci přeloží. Pak vyzvednout nově nalakované auto. A pak už jen cesta domů. Jo, tady to pokouření škody viděla Greta. Asi by nebyla nadšená. Za sebou akorát marocké stříhání. Chceš taky zkusit marocké stříhání? Tak jo, ale dám přednost místnímu salonu. Tak jdem. Jdem. Ale kadeřnictví. No, tebe to asi zkusím. To je dobrý. Rozlučme s mýma vlasama.
If you have some good idea, you do it. Okay. Yes? Okay. All of you! No! Yes, very nice. Máš nějakou fotku? Ne, já ji nechám nějaký dobrodružství, ať udělá. This is natural? Yes. Really? Yes. Not color? No, it's natural. Lot of. Lot of? Yes, lot of. Like, I don't know, Cristiano Ronaldo. You know Cristiano Ronaldo? Yes. Cristiano Ronaldo? What is this? Oh. Pokud to bude prdel ještě má. První zářez. Jdem na to. Se s tím moc pižla. You say? Yes, don't afraid. Já mám jít tam zalazup, ty vole. Víš ho? Jasně, člověče, jsi udělal chybu, tebe. Ten Maročan. Maročan byl lepší, ne? Maročan věděl, co dělá. A tady to je aspoň větší romantika. Jo, to jo, to jo, ale... Vyfotit, foto. It's good. Beautiful. Beautiful? Yes. Okay. Kurva, tak ukaž to krásu. Oh. Super. Dobrý, vole. No jak vrátci teď, vole. Yes. Víš ten zub? Víš ten zub? Vidím, jo. To je kráva, ty vole. Ty máš všude zubatý. Ale tady ten je vidět, vole. Na ten se koukám já v zrcadle. Víš ten zub tady? Jak to má kolem dokola srkatý, že? Ty vole, kolik to chtěli? 50. Jo, no, ale ta z něj byla úplně pa. To je takový vlastně asi nestříhla nikdy. A ten zoom tady to trošku fakt ujelo, ty vole. No, to ujelo, no, myslím, tam zjela s trojkem. Ty krávo, nesměj se. To se nedá. Vítejte v mojí pomstě na Carlose. Teda hned, co vypáčíme dveře. Tady člověk se chce jít odstříhat. Oh. Pak už jen vybereme účes a jdeme na to. Ovšem úplně mi to nevyšlo, protože ten barber to fakt uměl. Jasně, rozumím. Dokonce vám tady umyju i hlavu. Že jo, Carlos? Moment, tohle není Carlos. Tady je Carlos. Byl spokojený, jak jsem mluvil o kilo navíc? Super, to bylo. Super. Až na ten finish teda, to si trošku jas cuchat. Chodit v 5 ráno na tréninky, to fakt není můj čas, ty vole. To bych se šel radši tady podívat do toho, ale... Zatím strejdu do té mešity, co tam má za party, vole. Cítíš to? 2100. To jsi usral, ne? Ne. 200? 2100, nad mořem. A ještě? Tam sedeš. Já vidím tvoji bílou prdel. Co tam děláš? Čeká tempový běh, 18 km, mělo by to být po 350, ale to půjdeme asi trochu rychleji, protože jsme v nížině, 2100 metrů nad mořem.
máme to za sebou. Jo. Jak to šlo? No, hele, takhle ti to řeknu. V plánu bylo 18 po 3.50, jo? No. A já jsem byl psychicky připravený tak na 16, protože jsem si říkal, že to poběžíš rychleji. A myslím si, že poběžíme tak maximálně 3.44, vole. No a ono z toho padlo, vole, 3.39 jsem měl já, vole, 17 kiláků. No, co ti na to mám říct, vole, kam to chceš posouvat, mi řekni, ty vole. My z toho uděláš hrozný utrpení, příště, vole, tam máme 3.45, ale jsme teď končili 3.39, kolik půjdeme příště, ty vole, 3.25, ty vole. No. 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 Now it's 12. 6. 6. Konan má ten etiopský čas. So evening. S nima to je vždycky domluva tady, ty vole, to je hrozný. Okay, you can. Dobrý. Tak jako ten, kdyby tam nebyl ten cukr, tak to asi nedám. Je silná? No. Já to nepoznám, jak se pozná, že je silná? Tak co, Carlos? Hodně aromatická je, ale dobrá. Jo, je dobrá? No momentálně by to na tenhle čas nebylo, co? Teď momentálně, kde jich 1.12 bych teď věřil, tak ne, ale tohle je třeba mít. A máte to všude, máš to tady, tady to mám, tady to mám. Na hodinkách. Tak to mám. To mám tady, jo. Tady, jo. Na telefonu. A na ruce. Na ruce. No, takže to mít, je to třeba mít všude, na očích. To je tak. No. Tak jo. A volá se už děsí. Johnny! Yes, Johnny! China. No, China! No, China! Ow! Fucking! Money? Yes. You need money? Yes. Money. Oh. Money, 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 China, money, money, China. We are not China. Yes. Czech Republic. Dobrý ráno. Je 7:15, já už jsem zůl asi přes hodinu. A je třeba se nasnídat, já už jsem po snídani. Jdeme se podívat, jestli ten čurda zase spí. No, chápe. Na sedm, čurdo. Asi ještě ležíš. A bláva. Tady má hezký čaj. Se o něj tak hezky starám. 4 minuty zpoždění. Zar. Čurdo, máš zpoždění. Ale. 4 minuty, vole. 5. 4. Skoro 5, vole. Pičo, to je úplně, vole, přijatelná záležitost, vole. Jsi už zapomněl, jaký to bylo loni za maláčem v Keni? Nemazec. Ještě víc lidí než v Keni tady. Je vidět, že Etiopie je hodně drahový národ. Je, no. Je to vidět i na výsledcích. Přece jenom, no a už jedou. Bych se k ní klidně přidal, protože to dá jim taky. Zdeš
To dávím taky. This is very good. I never see this before. I was in Kenya. Yeah. And no stretching no like. Okay. Yeah. Dynamic stretching very important things. What is on program today? Today speed endurance. Time for 400? 60, 59, 58. 59. But for leaders? For women? For women 66, 67. Too fast. Too fast. But not fast. Yeah, it's not fast, but yeah. You know, we are European. Yeah. We must adapt for climate and. Okay. ይመጣል ቶቻ በዚህ ጥሩ ነው ቆንጆ ነው ስለማን just stay relaxed like that just stay relaxed increase the step by step let's go yes training hard training is not easy winning is not coming with easy training yes. Just they have to fight with struggle yeah thank you yeah they have to win their weakness they have to win their tiredness just yes. if they win themselves they can win others. Oh, yes. Yeah. Coach, tell me something for runners. For runners? Yes. Good luck for all of them. And yes. You are one of them also. Yes. So all the best for you, man. Thanks. I see how hard you are training. Yes. So I guess you will run very good in the race. Yes, I hope. Yeah, best of luck, man. Yes, thank Stay you. Stay strong. Yes, yep. Thanks. Yeah, you're welcome, man. It's Olympic here, man. Yes. Everybody but I think for it. Not for me. No, it's for you. Why not? A vy máš konec tréninku? Konec tréninku? Nádhera tady, prostě fakt tohle je špica. Moc hodně lidí tady. A tamhle běží teď zrovna Ailey Sulejman, můžeš podívat na čele. A jo, Sulejman. Perfekt. 5.31 dvojku. Těšíš se na masáž? Jo. Teďka. Se těším moc. Bude parádní relax. Kokot. Hej. No, I like Coca-Cola. Yes, you like Coca-Cola, but not 1.5 liter, my friend. Why? It's too much. Say kokot. Kokot. Kokot? Yes. Very what? Nice. Kokot. Kokot. Beer. Beer. Yes. Beer. It's pivo in Czech. Pivo. It's good word. Okay. Demi pivo. Demi pivo. Give me beer. Demi pivo, not try. Maybe you try ukaž kozy. Ukaž kozy? Jo! Ty vole, ten je dobrý, ty vole, jak jsi mě. Justy, very good. Yes. You know what is ukaž kozy? No. Show me your...
Really? Yes. Okay, that's good, man. Ukaž kozí. Ty, Olgu, tak teď jsi říká o něj. Relax. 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 Ty, už se rozjíždí. Čurdo, ove, ty mě tady natáčíš, ve. Pičo, ove. Tady, ove. Oj, oj. Oj. Ty, já půjde s tou kameru. Ujde. Tohle jako je mazec. Tohle to právě jsem postrádal u nás v Čechách. A přijde mi lepší, nevím. Lepší. No, tak taková jako víc, není tak bolestivá úplně brutálně, bolí jenom ty místa, které mají bolet, si myslím. No tak je prostě jiná, no. Víc taková, aby si řekl, že ví, co dělá. No, přesně tak. Ví, co dělá, tak měl dobré učitele, prej říkal. Tak dobrý ráno. Máme půl sedmý. Trénink máme asi za hodinku a půl. A uvidíme, jestli Čurda chrápe nebo ne. On takhle připraven snídaně, aby dneska něco odběhal. Takže minule to tam odběhal jenom na banán. A stával asi 15 minut před. Chrápe. Tyjole, tak klasika. Tyjole. A ty má ještě nějaký speciální pyžamo má, ale. Jo. Tyjole, mu tady přinesu čaj, tyjole, aby dneska něco odběhal, tyjole. Kdybych nepřišel, tak určitě stává zase 10 minut před. Já nikam najednou mi oblík břicho. Přátelé, takhle to je pokaždé. Na každý kvaliták Čurda lenoší. A vždycky se to podaří ho vykopat. Ty vole, to je romantika, snídaně do postele, hochu. A jestli jdeme mrknout, jestli ten Čurda nálo zase nespí. Ty vole, zase krápe. Ale... Jak jsem se nasnídal, jak musím se lehnout, ne? Tak ležet jo, ale ne spát. 5 minut. Ty. Kolik máme času ještě? Je čtvrt. Ty vole, ještě můžu půl hodiny spát? Půl hodin. Dobrou. Trochu fouká, co? Fouká jako kretén. Tak na moji benu. I tenhle se diví, viď? Jsme tady na planině, trošku nám tady fouká, dneska nás čeká těžší trénink, bude to 6x2 km, vždycky dvě jsou po 3.40, pak 3.35 a 3.30, pauza 3 minuty. První byla balada, tak jsme začali Čurda to nekoukal. 37. Když by to takhle bylo pohodový pořád. To asi nebude. Ne. Pod. Ten dva si zbytečně moc kopal. Jo to jo. Teď si ti krev. To bude ten kečup. Já to přišel, bude. To je ten kečup. Jaký kečup? Jak žereš ten kečup furt? We'll be right back.
Máme to 3.24, 3.26 poslední. Takže vystupňováno. Pocity jsou dobré. Šlo to dobře. Zpátky občas foukl vítr. Celý svět si myslí, že Farrach je zraněný a my ho tady vidíme, jak tady běhá. Top secret. Otázka je, proč? Proč? To, že běhá jak fík, tam vzáru je to vidět. Si ho nic nebolí, tak možná jestli... Yes. Dneska je den, kdy jsme, Davide? Přesně v polovině. Přesně v polovině pobytu, 41. den. Ano, a z dalších 41 dní ještě před náma. Měl jsem jednu střevní virózu, asi nějakých, kolik to bylo, tak 15 dní zpátky, která mě vyřadila asi na 2 dny a trošku jsem si protrpěl, měl jsem zimnici a fakt jako nebylo to ideální. Nicméně jsem zase zpátky a už je to zase dobrý a i kila jdou dolů, což jeli jsme sem jak nějaký David měl OTPčko, okrasný tukový polštář, vole. Byl jsem fakt jako oteklej hlavně v ksichtě a Čurda třeba tolik ne, ale jako já jsem se koukal, jak jsme se tady fotili s tím Sulejmanem na ten druhý den asi. Ale to je každý rok, to je klasika. Ale to jsem fakt jako byl oteklej a tohle, takže kila jdou dolů, takže super. A přijde mi jako, že se nám obou dvou běhá výrazně líp, než té Keni. Co musím říct je, že v Keni tohle dobou už mě to hodně vždycky sralo. Divný spojení, ale tady je to foje. Jako těším se domů, těším se na závod, ale nevadí mi to tady. Je tady lepší jídlo, to ubytování je teda mnohem lepší, ale nějak nemůžu se furt namotivovat do toho nějakého běhání. Jakože trénuju, ale není tam ten drive. Ale myslím si, že opravdu jsme teď byli na ten páči, sjeli jsme trošku níž a Čurda opravdu odběhal výborný trénink. Je tu méně hobíků než je tady. No, je tady hodně fakt profíků, včetně Faraha a takhle. A prostě je to fakt tady, člověk to musí poznat. Jako. A když už to poznáte, tak už pak víte kam jít prostě a to ten stůl, kde si co vzít. Ten začátek byl takový hektičtější, jsme fakt jako nevěděli a trošku jsme z toho byli oba dva i těch prvních pár dní takový, že nevíme. Ale teď už fakt za mě musím říct, že je to tady fakt pecka. Jako. Do pecka, no. Rodiče nechybí na Vánoce nebo? Ne, rodiče mi chybí, to je samozřejmě. Jo. Rodiče a přátelé mi chybí, ale líbí se mi tady ten život, líbí se mi ten trénink. Mně se prostě líbilo odjet na závod, zazávodit, chvilku pobejt čer a pak se zase vrátit. Ale chybí ti přítelkyně? Tak nějakou babu už bych chtěl, no. Holky, pište Davidovi. Ne, tak jako... nejsem takový milovník jako ty, ale... Kurva, já ti říkám, ať už to neříkáš, bo... Kovať, mě nějaká... z vás chce, tak mám Instagram davidvaš.cz. Tak napište. Tam se nějak nechce nebo co? Co?
Tak už jsme tady. So it's better. Yeah. Straight 16K. Okay. It's limited. So if they want to run 25, they say on camera. What? We go to the tempo run. We will go tempo run 16 km? 16. 16 km with 335 pace. I think we will try. Maybe it's a little bit hilly, but we will do our best. Fertig. 3,29 průměr. Pecka. Bylo to zajímavý, možná se to běželo líp, než když běžíme na rovině, jak je to přenití, tak to líp utíká, bych řekl. Akorát Hadžu moc nepotáhal, ale ztratil se nám vodit. Yes. Tough. I did 16K. It is nice. Yes. No cocotte. No. You see, no. David is on the tree. For shit. Yes. Ty vole, ty jdeš zase? Na čudo. Co žereš? Mrkev. Jako samotnou? Aha. A srovanou. Hrozně dobrý. Vyšlo včera, že zrušili bratislavský půlmaraton a maraton. Mm-hmm. Myslíš, že nám nezruší ten závod? No, já věřím v tajemství, to znamená, že já si přeju, že ten závod se nebude rušit, že ho nezruší, ale jako je to masakr, že kolem nás se ruší Paříž, prostě tamhle to prostě, takže fakt jako masakr, no. Jak by si to nes, kdyby to zrušili ten závod? Tak jako, když budou Pardubice za 14 dní, tak mě to jako... Takže je lepší jet přímo na ten závod, proto jsme tady, nebo aspoň no, tak to mám teda já. Tak víš to, tak se domluvíme se všema klucíma. Klucíma? Znamená s Jirkou a prostě s klinickou skupinou a uděláme si soukromý závod. Tak ne. No musíme prodat tu formu. No to jo, no. Takže domluvíme se s Rančekem prostě, aby nám uzavřeli Prahu. A prostě si to proběhneme jenom pro elitu. Pozveme i Keňany. No.
Jako, když už bych to rušil, tak OK, ať to zruší, ale pro hobíky, ale ne, ať nechaj běžet tady tu. Tak sice to původně v plánu nebylo, jezd na nějaký výlet, ale nakonec jsem se rozhodl, že pojedu s Karlosem a Hankou. David ten musel doma ladit, protože prostě jenom má víc profesionální přístup než já a říkal, že je tu kvůli tomu, aby trénoval, ne aby cestoval, ale teď něco uvidíte. Dost dobrý, co? Si myslím. To je Karlo, co líbí se ti? Konečně Afrika. Co ty?
právě jdeme do vincentního kopečku, kde se trošku práší, ale je to pak paráda. Naše ultramaratonkyně je plná elánu. Jo, Blanko? Nasrat. Nasrat? Proč nasrat? Nic mi nesmíla, protože jsem neobědala, protože jsem vyšla ten páč. Je to do kopce. Je to za náma. Bylo to náročný. Ale stálo to za to, si myslím. Blanko, stálo to za to? Ale jo. Tak to úžasný. Stálo to za to? Stálo to za to. Přijede. Přivítá našeho kamaráda Pájou Matouše, který zanedlouho dorazí. To je tvůj svěřenec. Ano, to je můj svěřenec a můj kamarád, dobrý. A oni byl s náma v Keni taky chvilku, viď? Přesně tak. Hey, is your brother? Yeah. Yes. You are the same. Yeah. Oh. Yes, my friends. Čau, můj pse. O, ty tu máš štěně. Malej drupák. Co tu děláš, sedíš? Pája přijede ladou na styl, vole. Lada. Krávo. Finish. No, stop. Kokot. Kokozí, kokot. Kokozí, kokot. Jdeme takový žijadlo. Čau, Pájo. Čau, morci. Čau. Čau. Co cesta? Čau, dobrý to bylo. Je to zrušený. Hm. Akce nad 100 lidí jsou zrušený. Nad 100 lidí? Jo. Ale třeba budou elitáci. Tak Lanček ještě nic nevydal, ne? Lanček ještě nic nevydal. Já myslím, že se to ještě nezruší. Já myslím, já tomu nevěřím, ale myslím si, že bude prdelej ten maraton, ty vole. Ne, to ne. Teď maraton je v květnu, ty vole. To co se není hovno, ty vole. To jako Pardubice, když už tak pověžím. To nemůžu jako zrušit akce na celý měsíc, ty vole, to nejde. Ne, ty vole. To se potřítí a... Jsem z toho docela nešťastný teda. Já jsem furt ještě optimista, já tomu věřím, že 28. března se na start postavíme. Není tady nic vidět, ale Čurda ještě spí, já zase dalo čekat. Já nebudu, no. Ty si děláš prdel. Tak aby na té kameře bylo něco vidět, ne? Jak se schovám, že mi to vadí do očí. Rozumíš, že to sníš? A jde se spát, akorát není tam cukr moc, takže... Co udělám? Je tam, jsou tam datle a banán, takže klidně. Ty jsi jak mrtvola úplná, tyjo. Pro své penčočky, vole. Jo, takhle jo. A škrábe mě v krku. Třicet minutek pospím, ale neříkejte to Davidovi. Tyhle tak je krásně vidět, jak korona působí i tady a jediný, kdo drží tréninkový morál na světě, je momentálně David Vaš. No, trénujem pořád. Všechno se počítá, včera jsem to psal do příspěvku. Já vím. Každý trénink má svůj význam. Ale tady už na to sedou, Davide. No, tak ať se na to sedou. La la la.
Tak, zase dráha. Akorát, když víme, že nebudou žádný závody, tak mě se teda absolutně moc nechce. Davidovi se chce. Ano. Jako vždycky. Dneska tady pojedem bomby s Čurdou. Čurda se nasnídal. Se skláně Čurdy, jestli ho to baví, to běhání. Čurdo, baví tě to běhání vůbec? Občas, bo. Ale spíš ne. Tak z 80 případů ne. Když jsou v cíli faninky, hele. Čurdo, kolik dáš kiláků dneska? 10. Ne, 2x6. 10. Počkej, 2x6? Jak to si jako rozdělit? Dám 6 a pak už jenom 4. No počkej, to nehraje, ne? 2x6 je 12. Já vím, ale Čurdovo vesmíru se netrénuje, když nejsou závody, bo. Funguje nám matematika, bo. Řek. Bavili jsme se s ním o tempáči. A on mi řekl, že sex a tempový běh je stejný potěšení. Bo. No ale tak tempáč se ti ještě vydaří, tak je to snad nejlepší. Když se ti tempáč vydaří, tak to je lepší než sex. Lepší než orgasmus. Aby to si neměl nějaký dobrý sex, vole. Ne, ale tak jako já teda asi taky ne, vole, ale... Ale tak jen si jako... Nebo spíš jsem neměl nějaký dobrý trénink. Jak dlouho běžíš trénink a tempáč a jak dlouho tam jedeš? A tempáč běžíš třeba, dejme tomu, hodinu. No. A souložíš třeba 15 minut. No. Já třeba míň. No. Robo. Bojky moc pěkné, u kilákov může být pauza 2-3 tot. Až 3 minuty. Tak je to uvidíš... napsa? Ano, uvidíš podle toho, ako bude klesat TF. Zastáváme ten natěšenec, ty vole, má nový boty dneska, to zase bude něco, ty vole. Ahoj. Kucí, Čurdo, kolik? 10. 6x2, 12. 2x3, 6. Není hovno, to dáš, pojď. Pojď to na křivo. Pozor. Pocity. První kilák je vždycky takový kritický, že se člověk rozeběhne, ale dali jsme 3.13, takže dobrý, pokračujeme dál. Čurdo, už jenom 11. Já mám 9, vole. 11. 9. 11. Abys věděl, to všechny kiláky jsou kritický, vole. Tak co? 3.12.8. Vojda. Čuda, tak maká jak 106. To je obrovský dřič. No Čurdo, už jenom 10, hele. A kdyby tady ta kamera nebyla, a ty taky ne, a byl už tady sami. Ale ne, je fakt, že ta moje kaše je silná, kterou dělám. Hele, kombinace kaše, paján, to musí být tam. Hlavně Čurda se hrozně posunul. Obrovský. Třetí kilák. Hezky. Jdem kluci. Devátá za náma. 13.09. Hezky. Já jdu poslední, přenej si dopadnout tamhle ten típek, jak tam blije. To víš, že pořádně trénoval. Rekordmanka na 15 meters world record. Končím. Hovno, ještě dva? Končím. Já potřebuji ještě něco natočit, já jsem natočil úplně na hovno. Ne, musíme znovu zopakovat záběr. Ty moje, dokud to není OK, tak to musíme běžat. Ty jsi hlavě dobře, vole. Neser mě. Jdeš to prostě, já to mám natočený. Tak malý, tady máš malý kluk, ty vole. Sorry, vole. Nechám přemlouvat.
David, to ne. Což Davida? Ne, tebe potřebuju. Ne, ty jsi se tam strašně mi rozvyklal v tom záběru. Já jsem režisér a ono to je o Davidovi. Hele, už poběží. Ještě jednu dáš. Jo jo. Ne. Dát tam síla, vole. Ne, nedám. Kdyby si vadnul, vole. Co se dá dělat, Pájo? To je smutný. Ty vole, mohl to být happy end. Ten film neskončí dobře. Co se říká David? David říká, že ten trénink je balada, ale on neví, že balada je příběh se špatným koncem. Já jsem mu to ještě neřekl, vole. Najde, pojď, poslední 4 kilo. Pojď pořádně do toho cíle, neflákej to. Brdy. Kolik? Jo. There's a lot of our country there. A kde jsem ubral? 37. Hotovo. Good. Pájo, když jsi byl v kině na běžci v Keni, řekl bys, že si v dalším díle zahraješ? To bych neřekl. A hlavně tam vlastně jsem teda věděl, že pojedu do Keni. Vlastně tam říkal, tej kucí, to je super. A vy jenom si všechno, tak přijeď. Tak jsme přijeli, loni Kenia. Ještě to natáčí, protože on si myslí, že je tlustej, jo? On si myslí, že je tlustej. Tenhle pán? On měří 190 cm. Tlustej nejsem, ale jsem méně vysekanej než David. Udělej tohle. No, ale tam není nic. To jo, ale já jsem zase prostě... Jseš ve stínu, jsi na slunce. Ty vole, to jsou kulturisti! A víš, co mám v zimě? To já třeba takhle, vole. Jaký to musí asi pocit tady být nejrychlejší z celé Etiopie. Jako myslíš my dva? Chtěl jsem Fara. To bych nechci chtěl, že přebíjá Fara. Tak si dej 200, vole. Příště. 1,41, ale 600. Kolik 600? 1,41, vole. Ty jsi jel? Aha. 2,18. Tak. 2,50. Kilák. Aha. Tak ty ve ten... Sulejman tady chodil ve dvojky, ve 5,38. Aha. To je pravda. Nevidíme do toho, nemůžeme mít tady. Bombí to tady. To je něco jak když ti Jirka. Jo. Co dělá Jirka? Jirka je hrozný prudič, vole. Všechno zpochybňuje, vole. Mám to rád. Protože David dá na Garmin nějaký trénink a Jirka mu to vždycky hodnutí, zkritizuje ho, že ano. Proto jsem se už vymazal. Nepochválí. A dva dny zpátky to Jirka bloknul, teda David ho bloknul. Nebloknul jsem ho, to ne, že bych ho bloknul. Prostě jsem se odebral ze sledování, takže já ho nesleduju a on mě nesleduje. Protože možná jsme budoucí rivalové a já nechci, aby mi na to čuměl. Chtěl bych dostat ťavku jednu. Ale vyváš, že to udělá nad hlavou, jak předtím. Nad hlavou? Yes. Ty vole, ty píčo. Krrrr, si já sradnu. Píčo. Nice, thank you. Dobrý, ne? Bye. Good, ukaž, ještě jedno. Ukaž ještě jedno. Ukaž ještě jedno na to. Jo, to jsou šlehy. Čím máš si David rozmrtá hlavu? David, hlavně si nic neudělej, bo. Udělej to na to hlavou. Ty bo, já bych se bál. Oh, my friend, you are professional. I don't know how. Garbo. Není to prdel. Jdeme jíst ty magore. Jdeme jíst ty magore. Chtěl být 4 minuty ty magore. Dáme 9 vajec. Dáme 9 vajec. Egg.
To je propocená, jak jsi. Jo, no. To to bylo neuvěřitelné. Mně se v tom autobuse smáli ty lidi. Ale to se dělá normálně, ne? Ale jo. Jo, tam byla! No, very nice. Co, už se bacha. A? Víš si poradit? Zdar. Jdeme se genalo. Čudo, co tam sypeš? Teď kečup. Můžeš mi tam trošku dál, no. Dík. Dobrou chuť. No tak, 20 litrů, no. 20 kilo. Taková každotýdenní brigáda. Zhruba tak jednou týdně vytrestáme. Ty možná si nevíš, že? Ne. Jednou je za týden a půl. Fakt jo? No. A ty mi si tak jednou za 14 dní dáš. No tak možná jo. 3, 2, 1, go. Hi Mimi. Hi. So, we can start. First question. When did you start running and why? Why? I started 2007. 2007? Yeah. Uh-huh. So I like to run. Uh-huh. Okay. Just a hobby. Uh-huh. Yes. Yeah, and you have some talent. Yeah. Yes, yeah, also talent. Okay. Yeah. Okay. What is your the greatest career success? Maybe it's the result in Toronto Marathon. Uh-huh. I was not thinking like that. Uh-huh. It was good for me. Uh-huh. So that's and the time? Time 2:22. Uh-huh. 22, 29. You were born here in Ethiopia. Yes. Why do you represent Bahrain? Bahrain, I was in Belgium. Uh huh. So I just wait in Belgium. Uh-huh. I want to run for Belgium, but was waiting, and then I go to Bahrain. Mm-hmm. I heard that you also visited Kenya. Did you like there in Kenya? Yeah, I was there for training. Uh-huh. Good. In Iten? Yes, Iten, yeah. And also Kapsabet. Uh-huh. Kapsabet. Uh-huh. Yeah. A goal for future? In Tokyo Marathon, uh-huh. Olympic. Olympic? Yes. Olympic Games, yeah, great. Yeah, but now, I don't know. Nobody knows, yeah. Yeah, it's hard to say. Just waiting. If you get an invitation for Prague Half Marathon or Marathon, will you go there? Yeah, but depend on my manager. Mm-hmm. Yeah, yeah, it depends on your mind. Not myself. Yeah, yeah. What do you think about during the race, during the marathon? What are you thinking about? When you run a marathon? Mm-hmm. Okay. You know, if you run a marathon, you don't know when you get tired. So even if you run, like, you get 30K, still 12K. So you think only just focusing. Fucking thing. Yeah. So nothing to think. Only running. What do you usually eat before a race? Before a race, yeah. Only bread, mm-hmm, and tea. And sometimes you don't feel good even before the race, so sometimes I don't eat. So I just, uh-huh, run. Uh-huh. Okay. And one day before, for example, some pasta or, yes, pasta, rice. Mm-hmm. What we have there. Mm-hmm. Uh-huh, okay. No hamburger. Yeah. No special. And what is your favorite kind of training session? Long run. Yes, yeah? 40K. 40K long run. Yeah, it's very, it's not easy, but I like. Uh-huh. When I finish 40K, I feel really happy. Okay. Yeah. I understand. Because tough. Oh yeah, yeah, good. And last question, are you still motivated for training in these days? No races? Yeah, not like before. Mm? You feel something, no hope, you know, sometimes no hope. So, but still training, mm? Not like before. Mm? Yeah. Not so hard. Not so hard, uh-huh. Yes. Or sometimes also
just once in the day. Before we training, evening, morning, but now little bit. Sometimes only on yes, morning. Morning, yeah. Hmm? Yeah, bully. Okay. Yeah. That's all. Thank you very much. Yeah, thank you. Bacha na dogího. A plink to na side, eh? Yes, it's the grass. Oh, ah, sorry. Man can train. Yes, coach. Yes. Tak, včera při večeři, prej, půjdem 12, lehce, nejrychlejš, tak 5 na kilák. Dobrý, začali jsme 6.30, ale končilo se 3 pade a rychlejš, takže já tady to tak nemám rád. Tohle je krámek mýho kamaráda, ten má spí, ale teď tu není. Tady má postel a tamhle kuchyňku s koupelnou. Co stačí k životu. Avokádička. Za 7 korun tohle. 7 korun. A co děláš, Davide? Já se chtěl vysprchovat, no water. Chtěl jsem spáchnout záchod, no water. Chtěl jsem udělat snídaní, no electricity. Že vlastně to na baráku nic nefunguje, aktuálně. Co to funguje? Dobrá nálada. To je pravda, aj vždycky. Už jsem nežil tílko, vole. Ty vole, to je neviditelný tílko. Pěkný, vej? Pěkný, to bylo... Jo, you see, like this. But this is not good. Golden chicken! Tady kluci elektrikáři, my jsme tu 3 dny bez elektriky, ty vole. Nakonec se to muselo vzít do vlastních rukou. David Váš, opraváš jeho druhu. Ano. Teď jsme si chtěli ořát vodu. Chtěli jsme, ten kabel je tam zapojený mezi kov a plast, což asi není úplně ideální. Tak jsem se radoval předčasně. To dopadlo to tak, že jsme vyhodili celý blok. Ne, to bylo fakt blbě. Golunček jen. Say korona! Say korona! I give you korona! Mrdí?
Na nás křičí korona a pak utíkej. Ty jsi borec. Ty pičo. Ty vole. Skurvený vítr, ty vole. To bylo to znát, viď? Jak jsem se otočil, to bylo toho síla, jako vejk. To čumím. Co, čurdo? Pocity po ten páči. Je to lepší než sex? Ne, vole. Nej, dobrej. Nevím, vole. Já jsem to vystupňoval. Já jsem to spíš odstupňoval. Tady to spoukalo jak svině naspát. Ale a víš co, nejsou závody, ty vole. Volej mě nohy. Teprve jsem měl nějakou vysokou. Co jí budu šaškovat, vole. Být profesionální sportovec, jak jste vy dva, je úplný nesmysl. To je nemysl, vole. Kolik se stávalo dneska? 4.30? Aby si v 5.20 vyjížděl s borcem, který tam nepřijel, tak ho naháníš. Momentálně. Pak se tu úplně ničíš. Ano. Máte respekt můj. Já jsem stával ve 4.25. Ty. Ale už jsem se ve 4 probudil, že už jsem se těšil, ale... To bude zřejmě nějaký moudro. Já moc na ty moudra nejsem. Já moc neumím, ale... Tak řekni, že ten páče bolí. Prostě... Běhání není žádná procházka a já prostě nemůžu říkat moudra, ale jo, ten páč je bolej, to je pravda. Jaja, go to jaja. Je? Yes. Mělo tak stanku, vole, tam máš. Tak už nás tady nutí mejt si ruce. Tam ne, to je zrovna ta špinavá, ty vole. Ej, já si musím tohleto, ne? He know, don't worry. A je to. 3, 2, 1, teď. Čau Jirko, jak se máš? Mám se dobře, víš, už se nám to blíží, že, odlet. Takže trénink jdou dobře a mám i dobrou náladu z toho. Hele, dobrý, akorát mě trošku trápí teď, znám to, víš co? Co? Ten virus. Jo, virus nás trápí všechny. Nejoblíbenější běžecká distance. Jako závod? Půlmaraton? No, jako... Asi maraton, no. Nejtěžší trénink, který jsi tušel tady době? Nejtěžší trénink je každý trénink s Davidem, když mu musím stíhat. Tak těch bylo dost, ale asi nejtěžší, co bych vzal, tak byl tempový běh na Sebetě, 18. 3.28 průměr, ale od 4. kilometru jsem chtěl dost na záchod. Řekni nám svůj názor na Etiopii. Můj názor na Etiopii, ale já tomu říkám Černý Česko.
je to takový, je to tu fajn, jako samozřejmě jsme tu 3 měsíce, tak už se každému chce domů, teda Davidovi ne, protože David je jiný, ale tak takový černý Česko, je to pohoda, oproti Keni je to úplně jiná země, říkal jsem, že to bude horší, ale hele, pivo, holky tady, ráda. Tak já jsem od Etiopie hodně čekal, jakož jsem tady poprvý, už jsem byl 4x v Keni, takže jsem se sem hrozně těšil a opravdu splnila moje očekávání. Musím říct, že jsou tady skvělí lidi, přijdou mi tady i snad i lepší než v té Keni. Tý přátelštější, trošku tady problém s jazykem teda, jo, že se tady člověk moc s nima nepokecá. A jak se ti tu žilo, Davidem? Zavidem se mi tu žilo jako dobře. Jde o to, že my jsme každý úplně jiný. Já jsem nekonfliktní a David je takovej, že jemu stačí boty, trénink a nějaký čokoládový kejk a on je spokojený. Tak s Čurdou už se známe leta a musím říct, že to je super kamarád. Už jsme spolu byli vlastně v Keni 5 měsíců, loni vlastně 3 měsíce společně, takže už máme vlastně 11 měsíců společných, strávených. A je to super, super parťák, do nepohody jsme každý jiný, opravdu, jo, každý jsme prostě, já jsem spíš víc na ten běh a celkově na tu profesionalitu trošku, Čurda je takový flákač, ale to bude slova smyslu, dělá srandu a myslím si, že jak jsme oba dva každý jiný, tak tím si i víc rozumíme. Co říkáš na současnou situaci ohledně zrušených závodů? Tak jako je to špatný, jo, protože letos jsem chtěl mít poslední sezonu, chtěl jsem se rozloučit nějakýma osobákama. A vůbec nevím, jak to teďka bude. No. Kdyby jsem jako věděl, že budu ještě 5 let běhat třeba jako David, jsem poletí ještě třeba 10x, jo, tomu to je jedno. Ale jako já už jsem si říkal, do třetice všeho dobrýho a končím jako tady s Afrikou. No. Tak je to určitě správný rozhodnutí, jakož se na to jako asi celému světu vymklo rukou, že jo, prostě a ta situace je prostě špatná, takže se fakt jako závodit nemůže a je škoda, že to zrovna vyšlo takhle blbě nám, že vlastně my jsme ještě před 3 týdny vlastně věděli, že prostě jedeme na pražský půlmaraton. Jak to vidíš během do budoucna? Jaké máš ještě cíle? Ale běhu asi jakoby chtěl jsem si dát ty osobáky ještě nějaký, ale to nevím, jako láká mě třeba Xtera a hlavně já jsem v těch sportů zkusil víc za ten život a ještě by mě třeba lákalo zkusit třeba box, když mě třeba na tom vypadám, lidi se mi budou smát, ale prostě nechtěl bych se upnout třeba do 35 dělat ten běh jenom a prostě asi pak jako běhat budu furt, ale už asi jenom pro zábavu. Tak ty cíle jsem měl teď vysoký, chtěl jsem se nominovat na nějakou reprezentační akci a právě vlastně pražský půlmaraton mi k tomu měl dopomoc, měl jsem tam splnit jakoby limit. Takže určitě můj cíl do budoucna je nějaká ta reprezentační akce typu toho mistrovství Evropy, kde jsou jakoby trošku mírnější limity a určitě bych chtěl, což je můj vlastně ten největší cíl, který jsem stanovil, medaile z mistrovství republiky. Super, ale jdeme na rozstřel. Zima nebo léto? Léto. Léto. Příroda nebo město? Příroda. Příroda. Závod nebo trénink? No. Tak jako asi obojí, ale spíš závod, no. Závod, to je jasný. Tohle bude těžký. Korpulentní bílá holka nebo černá zletka? tak korpulentní bílá holka, teda. Obě na jednu. Dobrá odpověď. Tempáč nebo dráha? Tempáč. Ty vole, nic. Rocková muzika nebo pop? Rocková určitě. Pop. Homoláš nebo Pavliška? Ty vole, to je zajímavý, no. Ale ty vole, to asi nemůžu takhle říct, ty vole. Jako s Jirkou se znám díl určitě takhle, ale Vítek tam taky rád, no. Ale kdybych to měl říct takhle, tak asi Jirka všeho znám díl, no. Ale Vítek je taky super. Teď Pavlišta, no. A Etiopie nebo Kenia? Etiopie. Aktuálně. Etiopie. Všechno. Je to. Ale počkej, teď já vzpomínám tebe. Tak jo. Jak se ti to líbí? Líbí se mi to, je to fajn. Je to fajn. A když to srovnáš s Keňou? Ty jako hobby běžec, no? Tady. Protože je tu lepší zázemí. Je tu lepší zázemí. No. A taky jako ty včera si běžel to do těch hor, to jo, jako v Keni neběží, že jo? Jo, tam to bylo super. A holky jsou lepší?
Z Čílky. Tady. A pivo, co říkáš na to pivo tady? Jo, pivo úplně v pohodě, to je pitelný. Kdyby jsi měl vybrat kam jít znova, tak sem nebo do Kení? Sem. Sem. Jak jsem říkal. Tak se jí stalo. Dejte Davidovi kejk a bude spokojený. Ano. Druhé kolo. Druhé kolo. Toto už jsem měl. Pojďte. Jdeme, zdrhá, tamta. Tadle byla hodně blízko, no. Tamhle další. Ty vole, hyeny hnusný. A tamhle další. Ty vole. Ty vole, za náma to svítí v tom lese. Na tom GoPročku to není vidět, ale i nás pozorujou, mrchy. A další. Aj nás. Ty krás, ty bavě, jde pěkně. Co jsi musel vidět ty? No. Každopádně běhat do lesa, zatmí ne. Nejdeš, vole. Vem si do ruky kamen, ty vole. Vole, kde je kamen? Nemáš po nich ten kamen, vole. Tak si taky nějaký kamen na obranu, vole. A nějaký velký, vole. No ale kam zdrhej? No tudy mi jdem. Ty vole, tam nechoď, vole, tam jich je tolik, vole. Vole, čekaj tam, víš to? Já to vidím, jak jim svítí. Jo, vidím, je hezky. Už tady tím bych ty ani nic nezabil, to je, vole, lehký jak svině. Já mám taky, no, je to takový. Ty vole, to... dneska jsme jich viděli tak 15. Hochu, nemusíš jít na safari, vole. Tady máš 15 jen, Davide, ty vole. Ty vole, a mezi barákama, vole. Nar, to je trik? Kde? Znám trik. Jsem tady, jo? Jo. Jseš tam. Jsem tady, jo? Jo. To udělám kozlo, jo? No. Jsem tady, jo? Jo. Tam vidět svůj zadek. No, vole. Víš to? Teď si to povedeš, já nejzadek tam nebude, jo? Tak jo, vidím tě. Vidíš mě, jo? Jo, nevidím. A vidíš mě, jo? Vidím tě. Vidím tě. Jo, dobrý. Tohle už se povedlo. Jak jsi to udělal? Ty vole. To je iluzionista, mák. Dobrý, dej mi kilo. Právě jsme se dozvěděli jednu novinku, jakou Davide. Mirka Omuláč už je doma. Se prý to zkrátil ten pobyt, tokaj to ještě jde, prý utéct té Keni. My letíme za 6 dní, tak... A zrovna u něj bych to nečekal, u něj, který je profesionální běžec. On tam může být klidně celý rok. The new one. Yeah. Yeah. Almost crash. Almost. Musí, jak vám chutná pivo. Je to lepší než některý český pivo. To. Je to v pohodě. Čudo, díky se na to. Já bych potřeba další pivo. Je pár, to si všechno vypil, jo? Jsem maštěnej. Řízeň, bo. Vidíš ten červený nos? Jsi alkoholik, jo? Lehý, hele. Dělej. Dík. Dík. Tak, ty jsi sem přinesl ty kočky, že jo? Kočka. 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 Tady má kočka, je nějaká kočka. Kočka. Yes, kočka. Zjevu, zvajmu. Ruda. Jusí, šajse kase. Nein, kace is good. Kace is good. Hop, knee down.
To vám musím tahit. Jo, musíš přidat. Že? Musíš trošku přidat. No, pohodě. Musí to dát do trošku to, takže pocitne čas určitě. No. Protože vidíš, že to máš moc na pohodu. A to tam budu povídat. Ahoj běžci, vítejte v Etiopii. Nacházíme se v rezortu Haile Gebrselassie, kde mě dneska čeká trénink. A já bych vám moc rád představil letošní novinky. A to jsou kompresní podkolenky. David povýšil jeho Instagramy na úplně jiný level. Nevím, kam až tady to může zajít. David, co máš za zprávy z keňských táborů? Normálně si píšu s kamarádem a že prej Keni zavírají letiště, takže všichni musí jet domů. Takže my jsme tady zůstali, čurdo je jenom tímí hrdinové. Poslední etiopský stoly. Poslední round. Trošku špagety, viď? Fine. Today, be living home. Yes, home. Yes. Wow. Czech Republic. Wow, Czech. Yes. Czech, good country. Yes, good country. Oh, my friend. No. It's very spicy. Yeah. Hoši, tak to dá, tak chcípnu, ty vole. Co? Ne, tady krůbe do papriku. To je etiopský Bob Marley. You look like Ethiopian Bob Marley. Yes. Bob Marley. Yes. You are Bob Marley. Yes. Very delicious. Yes, nice, good. This is Ethiopian food. Ethiopian food. Ah, yeah. My máme evropskou stravu. No. Víceméně. Today, me. Today me go home. Home. No, no. Bye. No. Yes, finish. Bye, bye. Co David, zbaleno? No, tady je práce možností. Vyšlo se ti vše? Jo. Jestli se těším domů? Aha. Tak jako situace je špatná tam, takže tady máme klid. Nebejte korony, tak bych se těšil domů víc, ale tak se domů moc netěším, protože je po 14 dní do karantény. Nebudu moc nic dělat. Měla být úplně jiná atmosféra teď, víš? No, no. Příprava na závod měla být. Přesně tak. A nic z toho. No. Takže tady by to bylo asi jako lepší být, ale... Ale jo, jako těším se domů na rodiče, na přátelé. Jupi!